Jaký to jako vlastně, jaká je to dřina, jaký tam jsou podmínky a tak podobně. Ale samozřejmě můžete tam zůstat v tom podzemí, třeba je nestabilní geologický podloží a může padat. Třeba Egypťani, pro ně byla tragédie zemřít na cizím území? Je to tak? Nacházejí se třeba i takzvaný laténský duhovky keltský, což jsou nádherný artefakty starý 2000 let. A vejdeme do Serapea, což je posvátný pohřebiště býků, kde pohřbívali býky vtělení posvátného boha Apida v obřích sarkofázích, opravdu třeba 10 tun váží. Tak jako sedím a řeknu si, postavím si pyramidu. A teď jako všichni bousejí okolo a ti jako jebe, ne? No, 2,5 milionu kamenů, to je pohoda. A teď jako všichni se jako zmáznil, ne? A ne, udělejte to. Já vám to řeknu, my jsme to vyřešili, ale nedá se to publikovat. Chcete to slyšet? Chci to slyšet. To byla civilizace autistů. Oni to měli rádi furt stejný a když to vybočovalo, tak jako byli z toho na úplně na prášky. Jako fakt to takhle, jako že to... Ne, ne, ne.